Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u Crystal Ball. A v Crystal Ball se díváme do této křišťálové koule a podíváme se na to, co nám chce vyjevit za poselství. Tak, pojďte se se mnou na ní naladit. Já když se do ní dneska dívám, tak mám takový dojem, že se dívám skrz něco někam. Nemyslím teď skrz tu kouli někam, ale že se dívám třeba skrz okno někam. Že je mezi mnou a něčím určitá vzdálenost, kterou není tak úplně těžké překlenout. Ale já teď volím ten přístup, že zůstávám uvnitř, že některé věci jenom pozoruju. Že se k těm věcem jednoduše nepřibližuju, že je pozoruju z určité vzdálenosti. Já jsem tam viděl strom. Strom, který pozoruju přes takové dělené okno. A ten strom jsem vlastně neviděl ani celý. Viděl jsem jenom část jeho kmene a pár jeho větví. A vlastně v tom pozorování není touha tu věc zahlédnout v celku, ale spokojit se s tím omezeným výhledem, který mi mé okno poskytuje. A nehledě na to, jak to okno je velké nebo malé, a jestli je dělené nebo zamřížované, nebo jestli je úzké, že se spokojuju s výhledem, který mám. Chodí mi říct, i kdybych měl za svým oknem zeď, spokojím se s výhledem na tu zeď. Něco jako, že docenuju to, co mi poskytuje místo, které mám k životu. Aby to nebylo, že se zlobím na místo, kde žiju, a aby to nebylo, že se zlobím, že i když třeba ostatní můžou jít, já zrovna nemůžu jít. Že v tom je druh nějakého soucitu se sebou samým. Že to je způsob, jak můžu rozžehnout světlo v sobě. Ještě tam teď vidím, když se dívám, osobu, která se dívá do nějaké tašky. A chvilinku mi to tam chodilo i s obrazem. Někdo se dívá do hrnce, ve kterém vaří. Chodí mi tam jako určitá spokojenost i s životem, který mám, a s životem, který vedu, a jak je třeba jednoduchý, že i v té jednoduchosti je určitá hloubka, pokud tu hloubku chci objevit. Nehledě na to, co třeba říkají druzí, že tam vnímám i takové vlny, že druzí hodnotí můj život, jak žiju. Ale jde o moji spokojenost, o moje naladění. I tam vidím teď osobu, která stojí u té plotny a za ní je okno a za tím oknem prochází lidi. A ta osoba je jako spokojená i s tím, že třeba nemá záclonu a
je konfrontovaná s tím životem hned za tím oknem na ulici. Že i v tom je určitý klid pro ní. Že v tom nehledá nějaké ohrožení, ale že je vlastně ve spojení s tím životem za oknem. Vidím tady nějaká písmena. Nedokážu je přečíst, ale mohou to být písmena, která ta osoba má vystavená nebo pověšená na zdi nebo napsaná na zdi. Něco jí připomínají. Se snažím ještě nahlédnout víc do toho bytu. Chodí mi říct bytu. Je tam nějaká zástěna. Já teď jako vidím, že ta osoba něco otevírá, že otevírá nějakou zástěnu nebo otevírá nějaký hluboký šuplík. Něco tam ukládá. Je to pro ní hodně důležité, to, co tam ukládá. To, že může zavřít ten šuplík, to, že to je jenom její šuplík. To je nějaký druh jejího intimního života, nebo to, co tam zavírám, je moje tajemství. Nikdo o tom nemusí vědět. A vidím, jako, že se to děje často, že tam jako jdu, otevírám, nahlížím, zavírám. Mě tady teď někdo volal, zapomněl jsem si vypnout zvuk. tak se vrátím k věštbě. Cítím v tom takový mechanismus. Mechanismus, který funguje. Bezporuchovost v tom cítím. Dobře. Já si tady zkusím na to vytáhnout ještě kartu. Princip dole osamocení. Společná zábava a jako princip nahoře a tam mi chodí, to je to za oknem. Jo, že se účastním života za oknem. Souputnictví. Možná si přeju někoho mít ve svém životě, ale je to věcí mé volby. A dokud budu zavírat ten šuplík a budu v něm mít své tajemství, tak jako kdybych dělal volbu v tom osamocení, k tomu osamocení. Jako kdyby měl něco umět žít víc otevřeně, víc na očích. A to je všechno, co se tady zobrazilo dneska. Takže zkuste popřemýšlet o tom, co vám dneska vyjevila křišťálová koule. Já nad tím budu přemýšlet taky, protože mi chodí, že to něco otevřelo. A třeba se dozvíme něco víc příště. Tak jo, mějte se krásně. Papa. Pa.